Dnes si představíme prozdušňováč Solo 516. Tohle je vlastně elektrický prozdušňováč a je to stroj vlastně německý výroby. Já ho schválně vybral tenhle ten typ, protože já si myslím, že to je naprosto první vlastně základní typ pro prozdušnění, tak aby vám to dobře fungovalo, i třeba na menší pozemky, ale aby vám kvalitně prozdušňoval. Levnější typy už nikdy nebudou prozdušňovat tak kvalitně, jako tato řada a vyšší řada. Tohle je stroj, který já jsem měl několik let v půjčovně a fungoval naprosto bez problémů. U prozdušňovače, aby fungoval, musí být pořádný silný šasí, nejlépe z kovu, 4 kolečka, dostatečně velké, na ložiska, a co je nejdůležitější, jsou kvalitní nože a silný motor. Tohle už má invertorový motor, dostatečně silný, žádný čínský zpřevodovaný nesmyslný větrníky. Tohle je prostě dostatečně silný stroj, ukážeme se ho za chviličku i v praxi. Nože se jen tak neobrousej a prozdušněj vám ten trávník ideálně, zbavíte se mechu a pokud to budete dělat pravidelně, tak budete mít daleko hezčí trávník než sousedi. Protože všichni ty, co tam lítají s těma plastovými nesmyslama, který si kupují v supermarketu, tak ty to s tím trávníkem nemyslej prostě vážně. Nebo tomu nerozumí. Proto tohle video děláme. Takže Solo 516, silný vlastně motor, který má 1,8 kW, bezuhlíkovej, celokovový systém. Je to sice s košem, ten koš není úplně ideální, já vždycky doporučuji pracovat bez koše. A dokonce má i zesílený šasí. Takže i na větší pozemky, pokud máte větší pozemky, ale nechcete do toho investovat hodně peněz a kupovat benzín, tak tohle bude fungovat. Teď si ho předvedeme, ale jelikož tady nemáme elektřinu, tak vám ukážu úplně stejný systém, ale v benzínu. Jestli koupíte solovku jak s benzínem, tak s elektrikou fungují naprosto stejně. Ta síla je dostatečně velká, takže to prozdušnění bude vypadat úplně přesně jako po benzínu. Krásně nám vyhrabe veškerou stařešinu a nádherně nám prořízne trávník. Pozor na jednu věc, nedávejte zbytečně nože, které se ovládají tady, zde se nastavujou, jo, hloubka, tak určitě nedávejte nože příliš nízko, z důvodu toho, že nejenže vy si zničíte trávník, jo, že vyhážete zbytečně moc trávu i s kořínkama, ale samozřejmě budete daleko rychlejš mít zničený nože, takže potom vás to bude stát víc peněz. Já vám ještě ukážu, kde jsme to schválně udělali trošičku víc, kde si to znázorníme. Takže pokud budete prořezávat hodně hluboko, tak sice se zbavíte úplně všeho, vidíte? Já jsem to vzal prostě sem až na hlínu, jo? Takže pokud chcete rekultivovat, tak ano, máte tu možnost, ale je to až moc a ty nože trpějí, takže chtěl jsem vám to ukázat, jak to funguje. To prostě s levným prozdušňovačem takhle nikdy neuděláte. To musí být pořádný silný prozdušňovač, funkční, aby uměl prořezat až úplně na hlínu. Komu bych ho doporučil? Pozemky do 1500 m2. Naprosto bez problémů vám tenhle stroj bude fungovat. Klidně 15-20 let. Protože tady se opravdu nemá co rozbít, jo? To není stroj na 2 roky. Tohle je prostě na 20 let a bude vám 20 let hlavně sloužit pořádně. Ne 2 roky špatně. 20 let pořádně. Dáváme 6letou záruku a pokud budete chtít stroj mít sestavený, my vám ho na prodejně sestavíme. Jsme schopni vám ho i zavést. Přijďte k nám, rádi vás uvidíme a ukážeme vám i jiné typy. Děkuju za zhlédnutí videa. Naschledanou.